Jdeme. Nebudu vám ukazovat tyhle cutscény, sorry. Jestli jste je ještě neviděli. Jestli jste je neviděli, tak se běžte podívat. Prdlej, běžte si koupit Monster Hunter. Hotovo. Ups, to jsem chtěl. Tohle jsem chtěl. Vezme si zbraně. Take out. Počkáte, ještě nemám zbraně. Já je dostanu až později, nebo co? Teď bych je tam měl mít. S tebou ještě nechci mluvit. Ty mi taky moc nezajímáš. S tebou si promluvím jenom, abych mohl příště. Říkal jsem 1500, je, abych si mohl něco koupit, nic nepotřebuju. Taky nic nechci, ne, díky. Teď bych tam měl mít zpátky v baráku snad zbraně. Ups. Vzít. Nemám? Tady. Tady to je. vezmu si Bone Blade, protože to mám nejradši. Celý brnění. To jsem přeskočil. Nádhera. Hnedka vypadáme trošku líp. A jdeme na první quest. Ups. Chtěl jsem, sorry. Vezmeme si první quest od tebe, ty máš jaký? Jenom vzít ty. Pohodička. Pohoda. To je jenom tutoriál tohle, takže to jsem mohl možná přeskočit. Já jsem nechtěl. Vezmeme si vybavení, proč ne? Ups. Tohle je začátek, takže možná, bych měl sbírat úplně všechno, co najdu, co? Nazdar. No tak. Já jsem asi vzal úplně špatný. Jep, já jsem vzal jiný meč, než jsem chtěl doprčit. Jsem si měl uvědomit, než jsem sem kašel. Ach jo. A cože to mám vlastně za quest? Pam. Mountain Herbs, ty jsou tam nahoře, takže tady dole vůbec nemusím bejt. Ty jsou, myslím, na 5, 6 a 8. Jestli se nepletu. Když já už opravdu nevím. Možná jsou i tady, je tady nějaký? Vypadá to, že ne. Na 5 jsou skoro určitě, ale tam jsou zároveň, jak se jmenují, Jeprey, myslím. Já nevím, tam těch prey je tolik, že já si nepamatuju, kteří přesně jsou tohle. Tady by měli být. Oni tady nejsou? OK, já to beru. Když já bych je potřeboval, protože z nich budu mít nejspíš první brnění. Mountain Herbs. To je první. To je druhý. To je třetí. Bude hodně rychle hotový. Čtvrtý. Ten pátý, jedeme domů. Yes. Ne, to jsem chtěl. A proč ne? Fajn. Jak se nám sekl stream, to není dobrý. A já běžím úplně kam jinam, než chci. Kam chci? Ty běž do háje.
No tak. Nějak spadl stream, to není vůbec dobrý. Teď těch bych mohl vzít pár. Že tady s tím mečem vůbec neumím, takže to bude problém. Tyhle budu potřebovat. Ups, ups. Neutíkej. Prčit, to tě zabije. Ok, nebude sbírat. Uteč. A bam. Ne, tady ten meč je moc pomalý, to nejde. Jdeme pryč, jdeme pryč. Tak se mohl ještě vyléčit. Ne, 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 ne. Ne, nech mě být. Koukám, že stream se začíná strašně lagovat, takže možná něco špatného s připojením. Takže doděláme tenhle quest. A pro dnešek toho necháme. Možná už mám toho uploadu až moc. A ne, tohle jsem nechtěl. Ta-ta-ta. Tak dál, dále, dále, dále. Nádhera. Stream se strašně začal sekat. Takže někde je nějaká chyba. Já to teďka uložím. A bude sledat med. Se bude hodit. Uložit, ano. Takže teďka to ukončíme. Víš, mohl bych si ještě, dokud jsme tady, koupit kočku. Je. Jakou budeme chtít? A ne, tohle jsou jenom kuchaři. Bů. Jdeme znovu uložit. No tak, dovnitř. A uložit. Jak jsi říkal, pro dnešek končíme, máme nastreamováno až. A kdy to vidím na další stream? Co je dneska? Dneska je úterý. A dneska nahodím na YouTube tohle video, nebo první Hearthstone. Potom zítra nahodím na YouTube druhý Hearthstone. To máme, kdy to máme, středu. Ve čtvrtek nahodím na YouTube asi tady tohle, ten kousek, co tady je, proč ne. A kdybych to viděl, takže v pátek bude další stream. Asi bych to viděl, že v sobotu, nedělu nahodím ten stream na YouTube. A v pondělí zase bude samozřejmě co dělat a podobně. Se kouknu, jak jsme na tom s uploadem. Za dnešek je upload 2 giga. Ale já si myslím, že to by neměl být takový problém. Uvidíme, jestli to bude problém, tak přestanu streamovat. Jestli to nebude problém, tak budu pokračovat ve streamování místo YouTube, protože je to jednodušší a nebere to tolik. Takže asi tak. Takže po dnešek se s váma loučím. Bylo to fajn. A zase někdy příště.